Čau lidi, včera jsem byl nakupovat v jednom nejmenovaném hobby marketu a při odchodu jsem tam narazil na tuto letkou žárovku, která byla vyhozená v elektroodpadu a byla takto mechanicky popraskaná a ku podivu se dalo dělat i tato koule, takže já jsem se podíval. Přišla mi tato deska s letkama celkem v pohodě. Tady takto, když se podíváme zblízka na ty letkové čipy, tak oni nemají žádné černé tečky, ani jsou nějak mechanicky poškozené viditelně. Tady takto je zařízení popraskané. Je to Tesla, asi se značka Tesla nějak zaprodala Číňanům, Made in PRC. Takže se na to podíváme, mělo by to mít 12 W na 230 V a já se teda pokusím z toho vyseparovat tento letkový modul a nějak ho uvést do chodu. Takže já se pokusím modul nejdřív odpájet tady tyto dva vodiče, následně odšroubovat a pak se jim připájet svoje a píchnout to na laboratorní zdroj. Tak tady už můžeme vidět celkem poctivou konstrukci, je tady jakási hliníková masa, na které je teplovodivou pastou přilepený tento čip. Takže já si tady pokusím udělat nějaký reverse engineering, jak jsou ty letky zapojeny, na základě toho odhadnout proud, který tím má procházet, a pak to přes zdroj proudu rozjet. Ještě se pokusím dostat do zbytku té žárovky a pochopit, jak funguje, jestli je tam spínavý zdroj nebo nějaký kapacitní omezovač. Takže žárovka se po otočení této části takto rozpadla a tady už můžu vidět spínavý zdroj. Tady je teda hliníkový chladič, který není tak masivní, jak jsem myslel, nicméně rozvádí teplo po povrchu. A já se teda jdu pokusit dostat dál. Tady už asi to bude ještě větší násilí vyžadovat, ale já chci dostat spínavý zdroj ven. Tak zapojení spínáku není tak složitý, tady už vidím nafouklý kondenzátor, takže to byl asi důvod vyhození letky. Tady jsou takto vstupní, výstupní vyhlazovací kondenzátor, nějaká nárazová tlumivka nejspíš a odrušovací kondenzátor, pojistka a tady pak z druhé strany můstek, nějaký obvod, jehož název se pokusím přečíst a pak ho při stříhání dám tady do titulku. Pak tady vidím diodu, pár SMD rezistorů a kondenzátor SMDčkovej. Takže tady jsem si udělal takto reverzní schéma ledkovýho modulu. Zjistil jsem, že je tady takto 9 dvojic ledek, které jsou takto v sérii, vždycky je dvě paralelně a 9 těchto dvojic je takto v sérii. Což znamená, že když počítám přibližně 3 V na ledku, tak tam bude celkem asi 27 V na tomto zapojení. A proud jsem spočínal na základě celkového výkonu udávaného, který jsem vydělil napětím a vyšlo mě, že 0,4 periodických ampér by mělo modulem procházet, aby dával tě 12 W. Takže já teda nastavím laboratorní zdroj do režimu zdroje proudu a pak budu zvyšovat napětí, dokud se nerozsvítí kontrolka ochrany proudu. Takže po důkladnějším průzkumu jsem zjistil, že v každém pouzdře je více LED diod a nejenom jedna, takže napětí 27 V bylo určeno naprosto špatně, což ale znamená, že i proud byl určen naprosto špatně. Takže já jsem se tady k toho škrabal lak. A začal se napojit mezi jednotlivé bloky LED diod a zjistil jsem, že až přibližně při 11 V těmato diodama prochází ten proud 0,11 A. Tady můžu takto zvýšit, to je maximum. Takže tak to vypadá ledkový modul na 0,68 W. Mám tam vlastně 68 V. Použil jsem takto 3 12 V zdroje, jeden je tady, pak dva akumulátory. Takže to máme 36 a tady k tomu se připočte těch 32, takže mám 68 V a při tomto proudu to bere 10 mA a ledky svítí. Takže ledky jsou všechny v pohodě. Po tomto proměření jsem teda zjistil, že problém není v ledkách, ale ve zdroji a jsou na vyšší napětí, než jsem čekal. Takže teďka vím, že tento ledkový modul funguje a další vývoj bude asi takový, že do torza žárovky umístím kapacitní srážeč a ledka bude svítit vesele dál. Toto bylo určeno vyhození, já jsem z toho zachránil takto ledkový modul a tady tuto rozptylovou kouli, která nevím, jak se přesně jmenuje. Takže barva světla je asi nějaká taková, je to trošku teplejší, než já mám úplně rád, ale použít to ještě půjde.